Nergolesi! Jsi tady? Tady jsi! Nergolesi! Ty se volíš? Váši se nad každou žerstvou. Jste za to lesnič! To je velká věc. Vy jsi z Jáne Patrici. Já, ty chluku. Ty hraješ na co? Na loutnu? Ne, na fletnu. A flétnu to víš. Víš? Já na flétnu. Víš, já toky. Ty máš jako mrtvej těch ženských zástupy. Víš, co já? Já musím za každou buď sok. Soli, úplně zma. Nebo rozsit, rozsit, rozsit! Myslím, že pergolesi tohle už mě víckrát neděl. Rozumíš? To je bych na nás ublíž. Tebe mám rád. Ale víckrát už ne. Já. Kde jste, kde máš tu suplicu? Já mu vedu. Lesí. No. Sežel si. Já jsem nepřišel pro suplicu. Já jsem si přišel popovídat s živou duší. Jo, no tak to jsem k vám službám rytíři, mám dělat vás. Perles! Rytíři? Zvezlej, nezlob se na mě. Úl má hezký oči. Kdybych já měl takový oči. Druhý se. No. Každý máme něco, co nesmíme tak jako ztratit, víš? Každej! Myslí pak, víš, co nesmím ztratit já. Nevím. Pozici. Já nesmím ztratit pozici. Chápe? Protože bez pozice. Co bych byl bez pozice, viď? Velký se, k tomu se nebudu vyjadřovat. Nebo ne, tobě to řeknu. Tebe mám rád a tobě to řeknu, ty seš mrtvej. Ty si myslíš, že mě to baví, takovýhle úřad? Nebav. Ty si myslíš, že já jsem úředník? Já jsem... Umělec.
velký umělec. Ale... Já to nemůžu. Já nic neumím. Víš, jaký já byl kanonýr? Ano. Kanonýr. Navík. Talent. Ale já co zapomněl. Já všechno zapomněl. Až si myslíš, že teďka jako poslední dobou začínám tak jako trošičku pít. Jako kanonie se nepil. Jako kanonie ne. Jak se na mě podívej. No, koukám. Jako hůl na svůj. Uboha jsem. Verdole si dělej, co můžeš. Já pro sebe nehnu prstem. Já teda ne. Ani prstem. Já už.